Dámy a pánové, já mám strašně rád pohádky, i v tomhle věku. Ale pohádky se musí umět vypravovat. Mě vyprávěl tatínek a já jsem měl smůlu, protože tatínek přitom usínal. A on mi vyprávěl o dlouhém, širokém a bystrozrakém a já jsem se vždycky dozvěděl akorát, byl jednou jeden dlouhý, pak se nadechnul, široký a bystrozraký, už jsem se nedozvěděl. Pohádky se musí umět vyprávět. Já pozvu na jeviště profesionála, profíka, dokonce bych řekl už klasika, který pohádky vymýšlí a skvěle vypravuje. Ivan Mládek. Ivane, prosím tě, proč seš tady, to víš? No vím, vím. Co budeš vyprávět za pohádku? No tak já jsem ti říkal, já už si skoro žádnou pohádku nepamatuju. Pravda, jsem by si vyprávěl takovou tu Sněhurku, Popelku, že? Budulínka, ale bohužel už umím jenom jednu ruskou. Pamatuju si teda ještě jednu českou, ale ta není dobrá, taková ta... Trošku byla pro primitivy, taková Vomahuleně se jmenovala. Jožeš, Vomahuleně? No. Tu já mám rád. Vomahuleně já mám rád, Ivane, prosím tě, Vomahuleně. Vomahuleně, lidi křičte Vomahuleně. Vomahuleně, kucí bude Vomahuleně! Dobře, tak já teda Pipovi budu vyprávět tu pohádku Vomahuleně ještě před tou ruskou. Tak byla jednou jedna macecha, nevlastní, a ta měla dvě dcery, vlastní Mahulenu a nevlastní Marušku. Uvedu na příkladech, jak macecha nehorázně nadržovala Mahuleně. Tak Mahuleně nosila každý den čokoládové bombóny, pralinky, karamelky, zatímco chudinka Maruška si vždycky až nakonec mohla jenom bouchnout pytlíkem od těch bombónů. Mahulena dostávala od macechy jenom takové ty nejzajímavější, nejjemnější dívčí prácičky, že Mahulena jenom vyšívala dečky, že vila věnečky z kvítí, malovala vajíčka, zatímco chudinka Maruška dostávala od macechy jenom ty nejhnusnější, nejodpornější práce, při kterých se jí často zvedal žaludek, že vybírala žumpu, kydala hnůj, že, a vyplňovala daňové přiznání, že. Jednou bylo takové krásné, zimní, mrazivé, slunečné ráno. Pejsek vykukoval z boudy, že kočička vykukovala z košíku, že kuřátko vykukovalo z kurníčku, že lištička vykukovala z liščí nory, že škrkavka vykukovala... Vlašťovka vykukovala... vykukovala a macecha vtrhla do sklepa, kde spala chudinka Maruška jenom napříčně ve spacím sáčku, že svlíkla jí do trenýrek, polila jí ledovou vodou a vyhnala jí do 30-stupňového mrazu hledat fialky. Maruška Filuta se v tom mrazu venku zahřívala tím, že cvakala zubama, že... Maruška venku potkala 12 měsíčků, že měsíci si Marušku hnedka oblíbili, vzali si ji do svého lesního obydlí, že zatopili tam. A dál už bohužel tu pohádku nemůžu vyprávět, protože druhou část této pohádky už jsem prodal časopisu Leo, že? Tak to byla pohádka pro Pepu. Doufám, že si Pepa přišel na svý a teď vám řeknu tu v ruštině. Prosím vás, kdybych náhodou někomu viděl na obličeji, že některému těžšímu ruskému výrazu nerozumí, že kdybych viděl nějaký nechápavý obličej u některého obzvlášť těžkého ruského výrazu, tak samozřejmě hnedka přeložím do češtiny, že? Bílo, nebílo. Bylo, nebylo. Byli táta i máma, i jim rodil se málčik, Smolíček Ivanovič Pacholíček. Kde vzjal se, to vzjal se, v děrevňu přišel uragan. I unios Smolíčka v les. Smolíček byl ještě cucavec. To je kojenec, že?
i ostá ležať v lesu. Smolíčka v lesu našla parožnaja karova. No já nevím, jak se řekne jelen, no, tak já budu spíš říkat jelen. Jelen odněs smolíčka v svaju krasivuju, jak se říká těm domům v Rusku pod zemí, jak se dělají, děkuji. V svaju zemlbábu. Adin raz šol jelen paguliať, no on skazal, že to odjel paguliať, i smolíček ostal doma adin. Noču šol jelen paguliať i kde vzjal sia, tu vzjal sia jezinky. 10 jezinok. 9 bylo takých necharoších, nesympatických, nekrasivých, usoplionech, nakažených. A dna byla také charošaja, krasivaja, sympatičeskaja. To byl samečok. To byl jich kamandír. Jezinky unesli smolíčka v les. Smolíček kričal. To kričaně slyšel jelen. Nechal srno srnoj, já bych teda nedokázal, uběžal, jezinky záňal i smolíčka svobaždil. Smolíček byl svobažděn, jezinky jechali na Sibir. Tolko adna jezinka nět, tu samou krasivou jezinku vzjal smolíček za ženu i u nich byly potom tři krasivé děti. Sněgurka, Cipisok i Sabaka Novak.